První jarní víkend se nenechal zahambit a předvedl se v celé své kráse. Počasí doslova lákalo k výletům a tak není divu, že na přehlídku vín a sýru v Hrušecké tělocvičně přijeli návštěvníci a milovníci vína z blízkého i dalekého okolí. U nás přehlídky začínají někdy v 50. letech, jo, ty 50. let se to provozuje každý rok. Asi 10 let zpátky jsme přišli vlastně z výstav vín na klasického bodování jenom na přehlídku vín a sýru. Zdá se nám to, že je to takový příjemnější zážitek pro ty návštěvníky, takže vlastně už 10 let děláme jenom přehlídku. Bez bodování, bez bodů, jo, jenom ochutnávečku. Kdo nám to přišel na snoubení vín a sýru tady v Hruškách? Ty sýry jsme začínali prosazovat hned vlastně před těma 15 rokama, kdy jsme tady měli kamaráda, který nám dovážel sýry, dováží je doteďka, vlastně celá ta produkce sýru je od něho, akorát je tak zatížený, že už nemůže to tady sám krájet, rozprodávat, takže tady máme naše děvčata, ale tak se na to dalo dohromady, že dopravě to patří k sobě, to víno, ty sýry, ladí to k sobě a je to příjemné pro všechny naše hosty. Přehlídka vín a sýru byla jako pokaždé nebodovaná, a tak se každý z příchozích mohl stát na chvíli porotcem a sám pro sebe zhodnotit, jaká vína se od roku 2008 až po loňský rok na vinicích urodila. V letošním zmrzlém ročníku máme asi 470 vzorků, co je zhruba 300 bílých, nějaké rosečka, zbytek červený, ale díky tomu, že ten ročník byl použil taky zmrzlý, tak jejich vzorků míň, ale díky tomu zase jsou kvalitnější vína a lidi jsou spokojení. Ve škále vín, která hrušičtí vinaři pro návštěvníky připravili, byla zastoupená vína z 39 obcí Břeclavská, Hodonínska a dalších vinařských regionů. Jsou to vína převážně tady z Hrušek, z blízkého okolí, a jsou to vína i známých vinařů, kteří vlastně tady ty vína prezentují a dávají vlastně ty vína sem na ochutnání, aby lidi si udělali obrázek o tom, a potom, když přijdou někdy do vinotéky, tak ví, že třeba ten a ten vinař má také dobré vína, teď to ochutnají, tak lehce koupí tu sedmičku a ví, že už je jednou někde chutnali. A dá se tady i víno koupit přímo? My jako oficiální víno tady neprodáváme, je to jenom na konzumaci tady, protože současný zákon to nedovoluje rozprodávat vlastně tady to víno, takže je to na konzumaci a dá se říct, že těch 90% vín se tady vypije, takže ani by nebylo co prodávat. Jo. A já jsem se dívala, že tady je spousta cizích lidí, že to nejsou místní. Máte třeba pojem o tom, odkud všude lidé přijíždí? Jsou tady lidi vlastně celé republiky. Místní vlastně chodí až teď po 15. hodině, protože pořád ty práce ve Vinohradě, tak těch místních je tak 10-15% a jinak jsou to přespolní. Máme tady spoustu pozvaných, třeba z táboráky, tady jsou u stolu, ani se neozývají, tam jsou táboráci, jo. Takže ti se jezdí už po několikáté a jsou strašně milé překvapení, jaká je tady krásná atmosféra, cymbalka hraje, tak jsou tady spokojení a vrací se už po několikátý rok. Každý návštěvník obdržel ke skleničce, katalogu a tušce na poznámky také poukaz na výběr sýrů. Těch bylo letos k ochutnání dokonce 12 druhů, od plísňových přes tvrdé až po ty čerstvé. Dneska tady máme ovčí sýry, kozí sýry a kravské sýry. A z jaké mlékárny? Jsou to všechno české mlékárny a české farmy. A i někdo místní? Místní ne, je to všechno z okolí Prahy. A míváte většinou stejné sýry nebo pokaždé něco nového? Většinou se to pohybuje ve stejné sortimentu. Proč zrovna sýry? Protože sýr a víno patří dohromady. Většina příchozích si v obrovském množství nabízených vín vybrala to, co lahodilo jejich chuťovým pohárkům. Přijeli jsme z Tábora a já jsem příbuzný tady pana Jana Nešpora, jsem bratranec a jezdíme sem poměrně pravidelně a strašně se nám to líbí. A byť jsme teda z jižní Čech, kde jsme teda zaměření zejména na pivo, tak na druhé straně tady na jižní Moravě si velmi rádi kvalitní dobré moravské vínko dáme. A co vám chutnalo dneska nejvíc? Co už jste ochutnali? Pokud teda můžu mluvit za sebe a částečně i za kolektiv, tak bílá vína, ale jsou mezi námi samozřejmě i kolegové, kteří dávají přednost červeným vínům. A nějaké speciální vzorečky už jste měli? No tak my jsme zaměřeni především na Sauvignon, pochopitelně pak Chardonnay a z těch červených vín Zweigeltrebe, Portugal, Merlot. To jsou takové ty značky, které i u nás v jižní Čechách se dobře pijí. Jiným ale chyběl širší výběr suchých vín, která v posledních letech často přebíjí vína polosuchá. No, jsme tady po třetí a stále ubývá suchých vín, které jsou s minimem cukru. Takže jsou to vaše oblíbená? Naše oblíbená vína jsou bílá suchá. My jsme všichni suchaři, všichni tři suchaři. Už tak povedenou atmosféru ještě více zpříjemnila hrušecká cymbálová muzika, která hrála celé odpoledne.
lidi mají 12 hodin na to, aby stačili přejít zhruba tu 500 vzorku a někteří zodpovědní dopravy těch 200, 250 vzorků projdou, jo, ale samozřejmě po sezečce. Pak se odplazí. Ano, pak je máželky odvedou domů, no.